skáče rov jak hurikán, k nám už míří auta, laser, aeroplán, městem víří, příběhy píše z téhle té říše. Káčer, teď k vám děti vstaví. Káčer roku! My z vůle chasy zvolení starci obce Čejkovice udělujeme právo káčerské a titul Káčer roku 2008 slečně Nelly Čepilové. Cenu předá úřadující káčer Peťa Škrobák. Toto právo káčerské vás mocňuje k nošení, honošení se titulem Káčer roku, jako i nadměrné konzumaci alkoholu a jiných nápojů ducha lidského osvěžujících a oživujících, jako i všeho ostatního, co z nás vystupuje jako odkaz otců našich. Toto právo káčerské bude ve vaší držbě až do zvolení káčera nového. V Čejkovicích léta páně 19.8.2000.